Dobrý večer, přátelé. Už se dobrý večer mm -hmm. Já jsem právě dostal na dany, že jsem nesnědl, že jsem pomeranč. Teď, já, jsem teďka dostal, já jsem teďka dostal na dany, že jsem nesnědl pomeranč. Už je to tak. Lednice plná jídla. Lednice plná jídla. Já jsem někdy, jsem to říkal. Já furt mám tvůj lísteček, lednice plná jídla. To by musí mít všichni rádi. Jo, koukni to. Já mám v ledničce, mám furt lednice plná jídla. Jsme rádi do ledničky. furt to tam je. Zdarec chlebička je to tak. Ahoj se to. Včera se, se stalo strašná věc po cestě domů. Strašná věc. Myš ty dva chlebičky, které jsme od vás dostali snědla. Já jsem to už předem oznamovala, Já jsem, že jsou pak jenom Já jsem moje. se těšil, že budu pak jenom mít nějaký. moje. Já jsem se těšil, že budu pak nějaký mít a nic. Jo? Pěkně mi vyhládlo, tak po cestě domů to bylo jeden druhý. Rybí polévko, řidič měl těch chlebičků asi tak 16. Ne, není vůbec žádná 16 pravda. 16 ještě před cestou. Není pravdou, odmítám. Jenom, aby se tady... A jenom, aby se tady nezačal ozývat klub tyraných mužů. Měl jo? jsem Takže čtyři chlebičky během celého večera, ale protože jsem se nedokázal ujasnit, ze které strany se lépejí. Jo, jestli se líb, lidé od šunky směrem k půlvajíčku, nebo od půlvajíčka směrem k šunce. Štěpí... A ten experiment nebyl ještě dokončen a ty jsi toho tak zle pokazila. Já nevím, ale já mám takový pocit, že možná čtyři, že si to hodně ubral. Ne, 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 měl jsem fakt čtyři. Fakt jsem měl čtyři. Opravdu jsem měl čtyři. Uh -huh. Chtěl jsem to hrát na tři, ale to bys neuvěřila. Čtyři jsem měl. Jsi to pouch, měl jich pět, ale já to nepočítám. Neměl jsem jich pět, já měl pět. Počkat, počkat, textu bere. Tak to si musíme ale vyjasnit. Vejce se musí slupnout z hora. A jak ho si slupat z hora? Co? To jsem nikdy ne... To by mě nikdy nenapadlo. Cože? A tak ono by tě nenapadlo víc, věci, co pošťáci dělají. já jim zásadně od půl vajíčka, protože jinak je to přesně tak. Glubo, já se taky já se klaním jakože k teorii jezení od půl vajíčka směrem dál. Já pokud mám, pokud mám pohodlí domova a můžu si to honění půl vajíčka dovolit, tak si ho nechávám až nakonec, protože to nejlepší patří nakonec samozřejmě. Honění půl vajíčka je zajímavý slovní obrat. Ano, je, taky jsem si to... No když jsem to vyslovovala, tak jsem si to uvědomovala. Nechme ano. to. Jak děláte stracená vejce? No tím, že jim chl půl chlebi chlebičky s půl vajíčkem od šunky. Jo? To je recept na ztracené. Gordon Ramsey ho dělá trochu jinak. Pravda, ztracené vejce. Jak tomu nepoužívám ocet. Já jsem dneska streamoval mm. v 9 ráno a moje svěžest ano. ještě nenastala. jako. Jako v 9 ráno, to je jako kdybych já měla jít třeba já, ve 4. Jako... To bylo to bylo to, ne, bylo, to, bylo to, epesní, bylo to epesní. Ráno v 9 jsem streamoval a streamoval jsem byl na Rození stream Czech Clouda tak jsem streamoval s ním. A Kol, ma... kolik mu bylo 19? Já myslím, že 17. 17. Vy, mm -hmm. Jako ta svěže z něho samozřejmě rašelo. Mm -hmm. Dívej, Dívej, zažila šok, když to na ní ráno vyskočilo. Do já to stejně no. jako já. A to bylo v tvojí streamovací historii poprvé takhle něco brzo, ne? Já si myslím, že jo. No. A Zná možná, to, že a... i naposledy. Takhle životě brzo nestreamoval. A strašně mě, strašně mě jako, překvapilo, kolik tady bylo lidí. A ještě jednou se jako vám trošku omluvám, že jsem se moc nevěnoval četu, protože ty byl jsem tam jako host a to bylo jakože tak dany. A když měl na tak jsem tu forzu samozřejmě hrál tak, aby to byla sranda, aby nás to bavilo jakože dohromady. Jo? Já jsem pak dostal drobné výhružné dopisy a uřízl hlavu koně za to, že jsem prodal závod. A nechal jsem Peťu vyhrát. Já Ale... chci udělat prohlášení, jak si udělat prohlášení, statement tady přímo na kameru. Ano. To by hrozně sluší ten záběr zblízka. Zrušili jsme tam ten, tam ten záběr. Co děláš? Můžu se tě zeptat, co jako... <laughs> Tři. Co, jako co jako, děláš? Tady se si připadal jak, jak ustýlaný ustílaný polštář. Víš, jako tak jako je, a pak ho jenom, jenom jemně dozdobíš zataháním za rožky. <laughs> To, já to vrátím. ano, Barbara, mami, něčeš má ma před kamarádmi, mami. Až budu velký, tak si si také vzít ženu, která mi bude říkat, že mi sluší záběr zblízk. A já až budu velká, tak chci Lego Klinku. Ale přiznám se, že ten poslední závod, co jsme hráli, tak jsem chtěl vyhrát úplně strašně moc, a zase jsem si hrozně blbý auto. Takže mě Honza Hajzet porazil jako zcela právo, i když teda hrál. Já jsem byl jak Ježíš v Golgotě. On mě furt přibíjel na zatáček. Drobit to? Do... Dobrý večer, jak se máte? Pravdu nebo slušnost? To je taková otázka. Jestli slušnost dobře se máme, máme no se výborně. Mě bolí zub, včera mě začal bolet zub, mám to tady to pff, takový. A uh, dneska jsme spali asi tak hodinu a půl, pak jsme jsem streamoval ráno, pak jsme s myšou stěhovali, stěhovali kancelář, a pak jsme jeli, že půjdeme na oběd do naší oblíbené restaurace, přijeli jsme tam a měli zavřeno. A jako kdyby se chtěl jako naše oblíbená restaurace, je taková ta nejsprostší, nejsprostší polovesnická hospoda, kam jezdíme na smažený sír. Kde, kde servírka, která obsluhuje... Jo, no, to je hrozně drsný. Jak, jak počkej, jde to říct slušně? Nejde. Uh, no, leze jí zednický dekolt, když se předkloní. Leze zednický dekolt. A... Ačkoliv to nevidíte, tak víte, že má chlupatý podpaždí, protože Tam to Tam hrozně rádi chodíme. Protože to cítíte, Skyslíte, ale Ale koprovku, vítáte chlupy mezi zubou. Ale Z ale <laughs> jezdíme tam prostě z nějakého jo. jako a my prostě milujeme. zvláštního a na to důvodu vodu ne... rádi. A na to je nejlepší, tam je úplně boží věc. A o... Myša většinou to nedojí, jo. <laughs> jako to jídlo, protože je jak vrbeček. A, jo, a, o... a ona vždycky přijde. A můžu si to nechat zabalit domů na večeři. ona ke stolu přinese takovou tu plastikovou věc. <laughs> jsme že tak to tam jako zhrábne jo. Va vaším příborem. Ono přímo před váma, jako. Na tom stole, kde jste jedli, tak to... my to tam milujeme. To tam zhrne, prostě tím špinavým příborem, zavře, posune to k tobě a jako. My to, ta, to, je, to, to je prostě náš takový guilty pleasure. Jako ostatní ostatní si říkají, my posledně, jak jsme byli v té restauraci Mimolzo, tak, <laughs> tak ten chřest od toho másla nebyl celý pokrytý. <laughs> A my chodíme sem, ale to prostě zbožňujeme. Ono no, je to trošku kousíček od Olomouce. Nemusím říkat, kde to je. No, není to prostě přímo. Je, musí, musíme chviličku jet a máme tam takový pocit soukromí, je niko to, je nikoho to. tam nepotkáme. Většinou, Pačka, většinou musím... jsme tam sami. Já ja, jdu ja, děkovat. U vaší dovolené Jsmeš u bruntálu než... se už ničemu nedívím. nech si to. <laughs> my, my to máme tak, no, tak to nech mám si to si to. Káme. Nelíbilo se to jenom 50% Rampa, rychleží. Rychleží. Rampa rychleží. Rychleží. a Mag jak nelíbilo se to na 50%, to, bylo, to byla krásná dovolená, ještě to tě, já si ty, když se člověk vrátí, tak pak si jako vážíš rovné podlahy. Ale já můžu ukázat, udělejte s podlahou. Udělejte se, to, to, není vidět, že to je, že to je na, na to, že to je, že to je jako nahradný, jo? Udělejte s podlahou rovnou. Tak a nic, nic schválně nerozsíždí. Ne, nerozsíždí, jenom já to. jenom takhle rovně položím. Jo, udělej test. Au. <laughs> no, to jen tak jako. A už je to u dveří. Ježíš, teď to pobořilo psajčí Jo. Teď bychom si neměli ani z čeho dělat prde. Ale jestli z toho no. bylo to krásný, bylo to krásný. Ale třeba jako, jak ti lidi tam jako cvičili v noci, to bylo náhodou velmi příjemný. Jediný, co mě naštvalo, jak tam byl ten dědeček s tím, s tím vnúkem, a jak mu říkal tu pohádku, Jo, ten byl papírový stěně. já jsem poslouchal tu pohádku. A ten hajzl vnuk usnul a ten děda to nedovykládal. A ten najednou dědeček Tomášku, tak dobrou noc. A já vůbec nevím, jestli jako ten kocour si nakonec koupil ten svůj vytoužený automobil. Prostě tě buď rád, že necvičili. Ne, to, to nevím, tak pak tam cvičili, no. <laughs> Stalo se. Ne, to bylo určitě jinde, jo, ne, jenom to bylo... aby... Je, to byly tam taky si polské děvčata, ale asi si jako líbovali v tom cvičení, protože furt jako, že hulákali bardzo, bardzo. No tak to je o těch, o dovolen. No tak my jsme, na takovýhle oběd jsme jeli, jo, a tam měli zavřeno. A pak jsme šli, že si zajdeme v Olomouci na takový jezdící suši že teda jako bude, že jdem tam, jo? A tam zaplatíš jako určitou jako že částku a můžeš s ní co chceš, oni mi tam neradí vidí, jo? <laughs> Ale Miša vždycky, když přijde na takovouhle věc, tak ona vždycky, ona má hrozně velký oči, ona si vezme všechno. Ona tam jezdí jako vy ty malý talísky, a tak vy si to tam jako tak berete. No tak já jsem tam dneska přijela jako ve stavu, že jsem šilhala hlady, jo? že už mi z hladu bylo špatně, takže velký oči tuplem dneska, no. A tak to dopadlo, že se spinkalo potom. Takže Fluv ti rozprávku, keď si zaspala. Víš, nemusíš říkat žádnou rozprávku. Ona spala ještě, když se dotkla polštáře. Prostě a bylo. A už, ta, už tam šupala. Už tam šupala. Ano, pro mě a? je nepochopitelný, jak někdo třeba tady hnedka vedle mě může mít problémy se spánkem, protože já nemám problém usnout kdekoliv, kdykoliv. Většinou spím ještě, než dopadnu do postele. Když <laughs> si k tomu sednutí, co jsou se po směru, za mnou může jít rovno domů. K ním, ním a to je tak, taky to tak máte na tom má running sushi, že prostě z ničeho nic nenávidíte ty lidi, co jsou jako poslední. No tak Pro jasně, to je vy normální. Si, vy, vy, si vyhlídnete, tam k vám jede něco hezkýho, jo. A teďka ten pas křivec před vama tam otevřetý ten deklík a, a, už to bere. Ale a nechávám vám tam teď jako... jsem to... si vzpomněla, já jsem jednou, a to byl teda jako docela trapasno. Já jsem tam jednou způsobila dopravní nehodu. Jo, Miša vykolejila jim ten vlak. Já jsem vykolejila... <laughs> Já jsem prostě hrozně chtěla zrovna nějaký talířek. A, t... a on jí začal ujíždět. A začal mi ujíždět a já jsem se snažila ještě získat. A ono se to tam pak zpříčilo a... a všechno, co tam mělo, se vše... tak na sebe hrnulo. <laughs> A udělal tam takovou bakulu. A tam nikdy není jako, že by jsme tam třeba byli sami, nebo tak vždycky je tam narváno. A všichni mě nenáviděli. A k tomu takový ten zvuk toho nádobí, jak se od sebe tak jako cínka. Tín, tín, tín. A tak tam jel a se tam měl a zvětšovala se, ta, se tam ta věc. A tam jste viděli, jak takový ty, jak takový ty suši, co měli na sobě ten, ten uh, tak takový ty kuličky kaviár. Tak jak se tam jako, jak jsem vávalo. Strašná všude. ostuda. No? <laughs> Takže nebylo running suši, ale running míša. No měla jsem z toho chutí to udělat, ale měla jsem ještě hlad, tak jsem si tu ostudu... Ale oni tam mají takový velký červený čudli. Užila se vším všudy. A, a míša <laughs> Ale paní jako už věděla, že se to tam jako hrne dohromady. <laughs> a oni to jako většinou to jako, že vedou takový ti aziate, co mluví jako, to už jako češtinou, koutou, uh, ale tam se ukázalo, že nemluvili moc, moc, moc jako česky. Připadí, a šla, za tím, a šla za tím čudlíkem. A začala to tam jako to mlátit. A pak přišla za myšou s takovou Tak Takovou a A nej. A myšou, no, já už jsem úplně v ksichtu cítila ten dračí kop s tou otočkou, a... ale dobrý, neštěstí. Ale ne, bylo to, bylo to, bylo to, jako dobrý. A pak, a to dům, netrvalo moc pak dlouho. Jsme, pak jsme tam odcházeli a Míša dostal takový koláček štěstí, ne? Jak tam jako jsou. A ten v těch koláčkách štěstí, tak, tak, tak když to sníte. My jsme dneska jo. nedostali vůbec. Dneska, já jsem nad tím přemýšlela, možná je to dobře. My jsme dneska nedostali. Protože právě... Že po, no po tady téhle se nedívím. Tam vždycky, když dostanete ten koláček štěstí, jako rozděláte. Ale tam vždycky... a tam je vždycky něco jako hezkýho, že? A tam jako vždycky je něco hezkýho, tam něco hezkýho. A víte, co jsem tam měla já? že po téhle nehodě. A já úplně natěšena, jsem to rozbalila. Pro více štěstí si musíte počkat na jaro. Co? A mě se to, vr... no to bylo to bylo na podzim někdy. No a to bylo někdy na podzim a mně se to jako úplně vrilo do mozkové kůry a jako s touto myšlenkou v podstatě od té doby vstávám každý den, jo, takže...